Tak zdravíme vás, jste tu vítáni a kdyby se tu vítáni nebyli, tak by to nikdo ten C. John nebo kdo to založil nespustil. Samozřejmě C. John to nezaložil, protože má snahu na kompa a jsme u Naruto Battle Royale, neboli bitva velkých Narutů. Press any key to continue. Book. Jeho levá noha je Book. Bitva velkých Narutů, jo. Bitva velkých bugů. Tak to už padne někdo dobrý. Ale teď by mohl, ale no. Jo, počkej, tu bude jaká, tyjo. Sakura, ty lidi. I Sakura je dobrá celkem, když za to umíš. Tak jo, 30! A všichni, tak každý si máme koho chce, jo, nebo jak? Ne, tak můžem. Random. To bude na hovno pak, tyjo. Tak random, no, to by pak bylo moc OP. Víš, já mám dědečka. Hej, oni mají už vždycky samého a... Ty vole, nemohl se chytit toho lepšího. Ale mám prvního. No dobrý, no, já ještě pichu. A my máme cího Minata, což je jaký dost dobrý. Mně padne největší štra... To prdel! Tank, ale víš, on dobře je... stunuje, hele. Jenom je dobrý. Koukej zas na jejich tím. Mím to. Ale viděl jsi jejich tým, Piku? No, a kurva. A dojď, já jsem to naběhl. Tyhle to ani tomu se ani nedá říkat štěstí. No, to je na hovno, ty jo, sice mám prvního, ale proti tomuhle nic nedělá. Ne, ty vole. No, to je zas... Jinton! Já jsem se hodil do spelu, mě to nezabije, ale... Jako... Cípněte! Ty vole, mít to vaše štěstí na ty postavy. Ty vole. Já jsem dead. To je zas delete, tyjo. Ale máme, tyjo, Minata, ten taky není špatný, hele. No, víš, víte, kdo je nejhorší? Já to neumí, no. No, vidíte to? No, to je špatný. Oni mají zas tři delete postavy, my ne. A máš to! He? Nemám. Na zbyt. No, jeli. Ty vole, já nevím, co se děje ani. Ale mám tady jednoho ve stunu, tak mi pojďte pomoct. To Pinker bude mít permastun, nebo aspoň hodně častý stun. Nemůžu nic dělat, Jinton! Nemám myš, ty vole! Neboj, teď tě nemůžou zabíjet. Můžou. Děláš srandu. Ani nemůžu vypat mapou. Co to je za spell skurvenej? Tinkry dole. Ty kriple! A je kdyby nechtěl. No. Ty vole, to si mě vůbec nelíbí v tomhle. Ty vole, vy jste mi sem hodili úplně plnou make, jo, já už jsem mrtvý bez čakry. To nemůžete myslet vážně. Díky, Díku. Já rozhodně ještě víc, jo. Yeah. Ty vole, C. John si dělá prdel, on má dvakrát po sobě postavu se Seishou H. Chvěle, to není vtipný. To jsou ty nejvíc deletovací postavy. Chytil jsem je do stunu. Jo, já zkusím dorazit Markusáka, ale asi to nedám. Dorazí. Vole, C. John asi. Ty vole, já jsem se překlik. Děláte si ty vole, vy jste mě vyhodili ze spelu. Já tady celou dobu běhám asi s 10 000 hápkama, jako on to je nic random. Ne, mám tě až nějak málo. O, já mám tě! Já jsem na prach. Ty obyta. Mě to nezabilo, lol. Ježiš, a tu mej jsem netrefila. Absolutní obrana, kriplové. No, to není tak trošku absolutní obrana, se z ní dá vyhodit. Já. Už nemá. A to je v píči. Ty vole, zase 2 hodiny tam budu to. Dobr, pomozte mi někdo, mě dík zabije jinak. Jo, dobrý. No, to si až sranu, že to ještě stačilo hodit ve stunu.
Ty vo. Kurva, pojď to. Ne, ty vole, nemám spely. No to je chyči. Použij to. Ale je to lepší než předtím možná. Já jsem dal dva kilo. A je dole jeden dement. A dám dal tři. Ty sama nemůže nic dělat. A mám tě, kriple! Ty vole. Ty vole, já jsem ti házel stůl. Ty vole, to už je třetí kriple tady. To smocený. Užij si to. A do hajzlu. Ale je dole. Já jsem sníkra musel hodit. Já jsem hozený ve spelu, takže... Jo, já doufám, že mi ty jejich komba OP nic neudělají. Nějakou chvíli, ale... No, už jsi prdelit, jo. Počkej, já si postavím po tohle. Pojďte mi pomoct, hele. Mám boba jsou ve stunu. No jo, no jo. Už letím. Ty vo, děláš si srandu. Bastard, hoši. On to zabil, ne? A ti ty bastard... Jo, zabil jsem tě, aspoň že tak, jo. Tak co, jak jste na tom? Ty to je. Ajo, boss. To paříte. Krajem. Aha, hodně, ty vole. Nabil na ruta. A je můžem replikovat, já ho nechci. Nemůžeme. Kam si sakra hodil? Jo, prostě dobrý. Do prdele, kde mám klona? Tak replik je normální item, bysme mohli, ne? Ne, do prčic, no tak to je v řiti. Jemu se mej. Hele. Ještě synkrum. Jo, tedy dole, dobrý, hele. Adame, no. Třeba ovce versus králici, já za chvilku musím jít. My zrovna ale hraje. A Adam potom chce jít. Počkej, já čemu je ta skurvená pěst? Já zase opiju si. To, že se klikneš. No. Tak a začne se točit, tak se rychlíš maximálně. Ty vole, on projde skrz bránu, děláš si srandu. Výborně, díky, co je Johne? Tvoji vodu jsem potřeboval. Jo. Ale Kanguje, to ti ubírá taky. Ty vole, co děláš, proč utočíš na mě, Foreste, vole? Jsi taky ty jak Zulene. Jak můžu utočit na těba? Ale víc ty vole dával na mě spell, vole, jak kdyby... Je po tobě! Já jsem úplně mimo toho, veď. Já doufám, že je to... Ne, já si srandu, že jsi to utek. No hlavně, že se děcka baví, co, Gartre? Tak, hej, po chlapi už se dohráli, teďka už se hrajou jenom takový ty normální. To byl nervák na dotě, ty vole. Tak pojďte. Uf. A sakra. Tvrdě vydřený vítěz. Sýpni ho. Ty vole, od toho zasáhne, kurva. No, to je v píči. Ale jsme se vás proštil oba. Já tam nejsem, když tak jako. On schorn. Aj, ty ty ho mineš, Foreste, ty jo. Ale já jsem nejde to čeho dělej. Tohle je obrana. No ne. Ty vole, já nemám čakru, no to ne. Tak se vzdej, vole. To je debil. Jo. No, tohle on by udělal. No nic, až já půjdu. Běž, běž. Tak se mějte, čau. To je smůla, Diku, to je smůla. Mě tam někdo sežral čakru úplně. Ten kysamé, že jo? Ne? Prostě ne. Diku, žiju, dávám stuny. Jo, vidím. Jedem. Jed do nich. Google. Já umřu. Já umřu. Jsem trošku bez manie, že jo? Tam ne. Ale pán, že se půjde. Ale dohráli jsme je. Ale já... Díky, já umřu. Nahodila kyselinu. Jo, kurva. Jsi. To je tím, že nemám stuny. No, to bylo zdešné skoro. Já mám s Adamem stejně killů, tak to... Jo, jo. Ale jdem, ty jo. Tak já. Pojď se, Johne, pojďte bez spolu. Ale? No, nějaké. Trochu to tankněte a já už tam pošlu dárek. Ty vole. Ty samé je ve stunu. Sorry, nepravej. What? Aha. Řeknu hned. Ty vole, kam? My zbunčím. Mimochodem to je vodní klon. Chytnul jsi někoho? Ne, já nevím, já jsem to hodil z důvodu obrany. A mám tě kriple. Teda, Diku.
A já si s toho udělám přestíku, neboj. No, vy jste do toho běhli, hezký Fonstone, no. Tyku, já jsem v tom taky, jo. Ježiš, já nemůžu nikoho naklik... Jo, nepeněla ty to HP a nikoho... Já jsem absolutně obraně, kdyby vás to zajímalo, hoši. A nejsi tam jediný, víš? My tam máme všichni obrany. No, ale nebyla podle mě absolutní obrana, když tak dneska. Portněte mě, portněte! Ah, mám tě! Mám tě, mám tě! Jeden den. Mám tě v autě. Kusáku, pojď ty, hajzle. Ne, prostě Forest musí umřít, Forest. Nemůžu nic. Já jsem pojď bez many, kurva, tyjo. Umři, Forest. Ne? Kašlu ti. Ne? Tak spil na hodno tohleto. Nepovím. Ale zase máme v anime silnější postavit, jo. Jen stůj za sebou, jen stůj za sebou. Ne, jo, no. Udělal jsi blbost asi za sebou. Ty vole, Stinker. Kde je? Ale toho drah sám, to je pohodě. Hej, počkej, já se o něj porazím. Ty vole, ono to na něho nehodilo spell. Ty koni. Ne! Mám tě, Stinker. Jsem ho sejmul. Ach jo. Bude na pohodu. Ale nevadí. Ty jsi zabil Synchra? No, pohoda. Tak to ti vylučujeme ze skupiny. To už. Ale bylo to domluvený, Katky. Jo no. Ne, proč jsem to pustil, já to vždycky... Vy vyloučit Synchra? Ne. No, potřeboval by se pomoct troška. Já se snažím, hele, ale... Děkuji, něco, dobrý, ta už padne. Ty vole, mě to by hodí ze spelu, no je dobrý. On hodil kostku, já jsem byl ještě ve spelu. Dobrý, moc dobrý. Já jsem chrát, jak se bojí furt a furt skvává, ty, skvávám. On nepomůže už. Ale on je ve stunu, kurva. Synchře, máš rád jeden spel, já ti ho netka ukážu. Jo, ten miluju. Já vím. Mě bylo jen časný. Synchr je ten zelený, jo? Pomozte mi někdo tady! Synchr je ve stunu. Kysame. Ty jsou kolem mě ve stunu. Jedem. Jdu, já je zabijím, když já jsem ve stunu. Tak pojď, díku. Ne, těž. Jsem zabil někoho, jo. Tak já celou dobu, jo. To jsem bez čakry. Já jsem bez hapik. A tebe se. Ej, si nekupujte, to je zakázaný. Fornsworne. To je. Takovou od lahvičky se nesmiju. Ale má stavu lístky. Neměl ani lístky, vole. Já má lístky. Nemám právě, že. My je vykoupili. Někdo vykoupil lístky. Já jsem koupil lístky. Proč Větnamcům tam mají lístky? Zvládneš ho? No. A mám je buba! Mám je buba ve vězení! Nemáš. Pojď na mě vyplýtaj úplně všichni spolite. Já už jsem do hajzlu! Pomoc! Kysame! C, Johne! Výborně! Tam vždycky taky budu. Hele, Adame. No. Tak mě napadlo, že bychom mohli oslovit i dámskou část publika a zjistit, nebo co si myslíme my chlapi, jak by ženy měly na nás, nejenom jako, jak na ženy. Tak povídej, jak bys jsi představoval. Tak jako ta první rada, ta je naprosto jasná, dej mu nažrát, dej mu pivo a dej mu zašukat. Pojďte po Dykovi. Dopr. Tak vy slyšíte to, jo? Pokud se to Cartera, ne, tak tohle musíte splňovat. A co nabídeš ty Cartere za to? Co nabídeš ty Cartere za to? No, budu hodnej, pracovitej, jsem tam teda jenom. A ohledně toho jebání, no to se nedá popsat. No. A druhý v tom není vidět. Jíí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 
Dostal jsem Pojďte Shinka. Helpa! Jdem do Shinka. A se Shinka do tohoto.
musíme zaměřit, jo. Nejslabší článek, takže... A to je který? Tinker, ne. Ať si háče tyho kameny do lesa. Nekritizovat Adama, nevyplácí se to. Mám ho! A ještě kysáme do toho vlez, výborně! Jo, je to tam. No co je do prdele? Co to sakra? Začali nás pěkně drtit, ty vole. Jo, už vím, co začínají dělat moje spely. Ty vole, do kolika kilů hraje tedy, tam už bylo 20 padlo. Bude toho nějak dorazit? Já ho opiju, než budete mít kouzla. Musíme jít spolu. Ale já takhle ho nezabijem, vole. On má výbušnej lístek na něj. Hele, počkej, chceš ho nekrám, ty kokote. Výbušnej lístek ho zraní. Já jsem neměl míš. Tak pojď k nám, ty kokote. Pak V tom spelu to jde blbě, Singře, to bys tam dobře měl věc. Ty vole, já jsem furt jenom ve stunu. Hej, hodil jsem jim stun, tak je hoďte do všech spelů. Ty vole, já jsem jenom ve stunu, ty vole, celou hru, tak jděte do... Já taky. Použij to, kriple. Všetko to tam. Já taky. Já jsem dole. Nechoď na něco, že nesám, ty vole. Víku, ukážeme jim to kouzlo těch stunů, který nám házeli minulou hru. Počkej na nás, Johne. Držte huby, počkej na nás, Johne. Stáhněte se, vám kulamný na všem. Stáhněte se. Pojdeme, jdeme. Lovíme tady jednoho. Ani za hovno. Dobr, ne, jo. Ne. Ty vám, vy jste v každém jakýmkoliv spelu, tak vám moje spely nic nedělají, vole. Já už jsem mrtvý, já nic neudělám, on mě hodil do skály, teď zrovna nemám žádnou obranu. Možná tohle, a ne. Madaru na vás, myslím. Madaru je slabý tady. Strašně. Ne, já myslím v reálném životě. No, mám tě kripla jeden zasranej. Ty vole. Já tam jdu, hele, teď bych. Ale chtěl jsem to použít, takže dobře. Ale držte se, rozprostřít se, ten nás zabije naraz. Musíme, nás chytne všechny do tři, musíme se rozprostřít. Já tam nejsou, tyjo, máte štěstí. Riku, nemůžu ti nakliknout. Uj, Riku. Uj, je to. Ty vole, jak to, že ne? Já nemůžu použít spell, ne, tam jasno. Jo, musíme jako voní. Čekejte, ty vole, nechoďte po jednom. Na něj, rychle zabít je! Na ně! Nezastavovat, na ně! Utíkejte do rohu, rychle! Tak si pohodě. Na ně! Utíkejte, hlavně se nerozdělují, utíkejte! Pomozte mi, Yoshi, jsem ve stunu! Jenom ať se přiblíží! Já jsem hlavý. Já ne, já jsem utek. Ty vole! Takový respawn, ty vole, nečekanej. Já jsem utek a utíkám. Ty jsi jistý? Ne! Shit! Hlavně jim to říkej, že utíkáš. Ty vole. Jo, ne! Děláš si ze mě kosy! Okay, jo, já jsem nesmrtelnej, jsem hodil spell. Ne, ty vole. Jo, netek tam do spellu, netek. Odejď, ne! Ale. Dole. Tam dole, no. To dáš, bude pohled, no. Ty. Adame? No. Dal bys ty nějakou radu ženám, jak na muže? Já. No. Teď se musím soustředit na bitvu. On docela dostává, hele. Tak já bych tam taky v tom našel jednu radu no. Pro ženy. Nikdy nerušte hrajícího muže. A takže ho nemají rušit nikdy v podstatě. Ale jste tam ty. Prakticky nemluvte, no jako pro ženy. Ale na kostu dal to je kopie, hele, tam takový. Ne, proč jsi to pustil zase? Zbytečně. Ale hnedka tam budu a půjde to. No, já za mnou bych mohl. Ale víš, co by bylo zajímavý? Ne, on si tam blíkne. Já mám stun, takže nemůžu hodit spell. Nevím, povídej. Ty vole, kdybys aspoň jednou v tom Naruto by povolil to, že se budou kupovat itemy. Mě by zajímalo, jak moc by to ovlivnilo tu hru. No byl by v hype, protože on itemy neumí kupovat. A to většina asi. No právě, já, že každý si na to zvyk. Nebo repiky třeba.
A repiky jsou už celkem hodně úplný. Myslíš, že mě uvěstíš? No jo, to se někomu machruje. Jako repik s randomem, ne. No já mám do té tisíc za pět, já za to nemůžu pobíjet. Viděl jsem synchra. Jo, že, jak to, že lítám pořád. Ono, teď máš, jole. Ty cheatuješ, máš mít stun. Já jsem strašný cheater, no. Dělej. Já možná už dorazím, hele. Jo! Ty vole, jak to jsi dneska nepoužije, to je... To mě jde Mizukage. Nádbyš. To je ta, to je ta Mizukage. No říká, do mě jde Mizukage, tak jako... To je... Může... Jo, já se ti utek, aaa. To je zranitelný, nemůžem to povědět. Už jsi šel, do mě jde ten... Mizukage. Udělej to! Jo! Jo. Ona Rutovi toho vím. Jo! Tady, tak... Ještě já myš? Nemáš, to je můj spál. Ty vole, co děláš kozy, ne? Je to tam. Počí, jo, ale já jsem to spolu nesmrtelný, to mi stačí. Já jsem jim tam hodil ještě stůl, jo. Dík má málo života, co je, Johnny, udělej něco. A teď nic se udělá už, ale. Já mám 8 litrů, jo, života. Ty vole, paráda. Máme teda trošku hodně hápek, ty jo. No ty jo, vy jste šli... Koko Foresty, co děláš? Čo to je, by? Tak proč utočíš na něj, ty vole? Já neutočím, já jsem ho chcel pojetnout. Čekám na vás, bastardi. A kde je, že si kupujete lahvičky, vole, žádný jakový, jenom stojí. Tak nekupujeme. Jste se healnuli. Ako? Tak si koukněte tam... Když se healnul, on použil tu... Cože? Já? Tak když jsi měl minimum, vole, nekecej, že jsi nehealnul. Přesně, vy jste se všichni healili, ty vole. Jak ty vole, prosím tě, my se nehealujeme jako vy, ty jo. My to nepotřebujeme. Report, díky. Ty vole, tak děkuju, no. Jako... Ale já se nehealuju, ty vole, jak se mám healovat, prosím tě? Já ty žádný heal nemám, ty vole. A když jsi neměl tolik života, tak mi to vysvětli. Jsem se dohealoval za tu dobu. No, no jo, jasný, ty vole. Ale ono je to... Nebo já nevím, jestli mě někdo healnul, vole, no je to asi 40 vteřin, hele, než to, protože respawnete se 20, než tu přeběhnou ty 20, to tady jsou vysoké regenerace. Docela. Kde je Dick, abych pak na ně mohl hned hodit spell, ty jo. Já to myslím. Ne, neutíkej mi z toho spellu. Aj. Já šín sama. Mě pak, on vás chytnul za sebou, ba, ty vole. Ne, mě nic nedělá, já jsem ve spelu. Potřeboval jsem asi ho. Ale nikdo chcípnu. Já skrytím za chvilku. No, už nejsem ve spelu, sakra. To už taky ne, bohužel. Ty vole, ten dědek má horší spely než dřív. Nemá, má furt stejný. No, nechytilo tě to a ty... Ty to je skvělý, já použiju spel, teď nic neudělá, ty mě chyteš, ty vole. Já jsem ty vole, ten je úplně k hovnu, ten Tsuchikage, ty vole, to je takový lůže. Já nemusel dávat na mě, ty jo, Kankar. Já jsem se překlej, ale de facto s někým zachránil zas na druhou stranu. Já nevím, no. To je strašnej loser ten hrdina, ty vole, dědek plesnivej. Dick má nejlepšího, ty vole, ten má 21 kilů, ty vole. Ty vole, frajer. My kombíme, víš, to není jenom Dickem. Pakže Hashira má, vole... Děláš si kozy! Není nejlepší, jako, to je jasný, že kombíte, že ty je stunuješ a... Prosím, ne, jo! Pomozte mi, dělejte! Ne. Force si zabije! Dělejte! Force si zabije, Adame, dělej, vyběhni tam nahoru! Dělej! No jasně! Já jsem ve spelu, ty mi ubíráš! A ty jsi taky ve spelu a nic si neudělám, vole. Ten spelu končil, vole. To není možný, ty nemám cooldowny, ty. Zabij, jo, dobrý. Teď, Johnny, dobrý. Dajte potom Ajku se jako byl mat 5 Nadika, zapad. Nadika! Ale kolik to vůbec je to skóre? Mě to najednou zmizelo. Ještě 2 kily nevyhrám. 28 a 25, my prohráme o 3 kily. Jebeď po Ajka Majku Sekovi. Za jak dlouho máš cooldown? Já už něco málo mám, tak jsem to pohltil. Ty vole, to snad není možný. Jak to oba? Ale Jípra už se mě pohltil, no. Hej, přesně tohle z toho si vždycky říkají právě ty hrdinové i v tom Narutovi, ty vole, víš, jak smrtelný soubor, ty souboj, ty vole, na sračku. Jak se mu to pohodil? Jak jsi to mohl přežít? Ale víc, co bylo nejlepší, já jsem měl 900 HP a ještě jsem to tam všechno naházel. No to je prostě ono, ty můžeš kouzit, vole, i když seš ve stunu, nebo na to použiju spell, tak můžeš dělat, co chceš,
chceš prostě cokoliv. To je prostě hra na hovno. Ty vole, hey, ty vole. Tak si mějte, zazdar, bazar, vole.